Mezi hluchavkovité patří taky celá řada běžných lučních rostlin. Tady vidíme popenec obecný nebo břečťanolistý, který má typické drobné fialové kvítky. A můžete si všimnout, že i lístky toho popence tady v těchto těch místech mají fialovou barvu nebo jsou na chově zbarvené. Teď na začátku jara, kdy sluníčko začíná pomalinku svítit, tak rostliny chrání svoje listy produkcí různých barviv, právě z té oblasti červených barviv nebo i tady v tomhle případě fialových, které mají za úkol ty listy ochránit před nadměrným slunečním zářením, protože okolní tráva ještě není vzrostlá, to sluníčko jarní ostré by mohlo ty listy popálit.